míru. Je to 22-letý útočník Sparty Petr Ton, který v Litvínově narazil, protože mu exkluzivní strom vystavil lotyšský obránce Kristaps Zile. A takhle to dopadlo, rozhodčí nevylučovali, protože podle nich to byl čistý zákrok. Pavle, ty jsi u toho přímo byl, co jsi říkal v tu chvíli? Au. To muselo bolet. To jo. Ale on jako tak vypadal, že se zvedne, takže jsme si říkali, že to asi bude dobrý, no a pak tam zůstal ležet, takže pak ho odvedli vlastně do kabiny, no a vypadá to, že lehce otřesený z toho. Jak to s ním vypadá? No, nebudu říkat, že jo, ale tak ne, je jako lehce otřesený, ale chodí furt do kabiny, normálně tam s náma je, takže si myslím, že bude za chvilku dobrý, ale nevypadalo to moc hezky, no.